Dobrý den, mé jméno je Štěpán Čperka a jsem majitelem realitní kanceláře Century 21 Deluxe ve Vyškově. Právě se nacházíme ve Vyškově na ulici Palánek, kde máme na prodej byt 1+1. Pojďme se na něho podívat. V případě, že vás tento byt zaujal, mě neváhejte kontaktovat. Rád vám ho ukážu osobně. Budu se vás těšit.